Kresba bývá výpovědí malířova nitra. Mnohý by si mohl klást otázku, zda jde o výtvarnou hru nebo o vážné úsilí. Na počátku 30. let zkoušel mladý nastupující výtvarník František Gross pronikat na vlastní pěst do problematiky moderního umění. Vnímat, přetvářet, zkoušet. Vlastnosti, které určovaly uměleckou dráhu Františka Grosse od počátku až do dnes. Nová Paka v Podkrkonoší, město jeho mládí, dětství i narození, ukládalo do citlivého nitra dojmy, jež si jako každý člověk uvědomoval až mnohem, mnohem později. Ta Novopatská červenice prostě má během ročního období celou stupnici nejrůznějších odstínů od světle růžové až do úplně takové tmavé, pálené sieny. To se vyskytuje skoro na všech mých obrazech. Z té půdy se zrodila záliba v barvě, ale i touha pronikat do nitra a podstaty věcí. Jako správnej pačák samozřejmě, že jsem taky sbíral pacháty nebo některé jiné kameny a vyměňoval. Ovšem působilo to na mě barevně i tvarově. A hlavně bylo to velmi fantastický a přitom to byla skutečnost. A to bylo velmi poučný pro celý další život. Podvědomně přijímal i další věmy. Geometrické uspořádání starobylých novopatských lomenic i strukturu jejich krásného vyzrálého dřeva. Když jsme bydleli v továrním bytě, tak z kuchyně byl pohled na strojovnu a tam byl ohromný setrvačník. Nikdy jsem nenamaloval z toho nějaký obraz, ale něco z toho skoro v každém mým obrázku je. Podnětné prostředí uložilo natrvalo hodnoty, které se díky vnímavosti i mladistvé dychtivé zvědavosti mohly rozvíjet dál. Intelektuální prostředí, které bylo na reálce, nebo zase, když jsem se setkával s Ladislavem Zívrem, který se v té době učil hrnčířem, a potom vliv, řekněme, i některých profesorů, anebo i učitelů, můj třídní profesor na reálce, to byl profesor Jirda, mě učoval všejaký knížky. Já jsem se tím dostával k literatuře, ke který bych se normálně nedostal. Zasloužilý umělec František Gross nikdy nezapomene na své rodné město, ale ani Nová Paka nezapomněla na svého rodáka. Připravila mu výstavu k životnímu jubileu i překvapivá setkání. Přišli ti nejbližší. A přišli i zbylí druhové ze školních lavic. Tonda Brožů. Pak mě pomáhal při maturitě. Přišel ke mně a říkal, tak co, vyšistím rady a na to fakt nevím. Vzácné chvíle ožívajících vzpomínek. Proto bylo Grossovým přáním, aby jeho jubilejní výstava byla společná s věrným přítelem, spolužákem i uměleckým souputníkem, dnes už zemřelým sochařem Ladislavem Zívrem. Výstava prokázala, že se oběma tvůrcům podařilo najít vzájemně propojený vztah k přírodě rodného kraje, třeba že k němu došel každý svou cestou. Cestou Františka Grosse bylo opojení prostředím moderního města a civilizací. Proč civilizace? Žil jsem ve městě a začali jsme se stýkat, ve válce to bylo, v roce 42, s několika kamarády, malíři, taky sochař tam byl, fotograf, literáti, teoretici tam byli a začali jsme objevovat, já bych řekl, krásu civilizace. Na druhé straně jsme ovšem viděli, že ta civilizace dokáže taky lecos jiného, že jo, nálety a tak dále. No a tohle všechno na nás mělo velký vliv. Já sám jsem přesvědčen, že neexistuje žádný fantaskno bez určitého podnětu ze skutečnosti. Že nás něco musí bacit. Tak prosté je dnes vysvětlení teoretických úvah o vzniku skupiny 42.
Podněty okolního světa dodaly i vyhraněné tematické zaměření. V době Grossových začátků to byla městská periferie, především Stará Libeň. Když jsem byl v Invalidovně jako voják, tak tam blízko byl libeňský plynovem. No ten mě bacil doslova. Najednou, když nad tou periferií, nad tou Libní, taková ohromná stříbrná koule byla, to bylo fantastické už samo o sobě. Hledat a nacházet ve všední realitě poetičnost. Vidět svět, v němž žijeme, a všechny jeho tváře, především tu, jež vzniká procesem technizace. A pak jsem se dostal ještě po únoru na Mostecko a tam jsem zas najednou viděl úplně jinou tvář ty civilizace, že jo, průmyslovou krajinu a devastovanou krajinu a já nevím co všechno. Tak to bylo poničený bombardováním, tam ještě byly bomby, že jo, byly to trosky vlastně a přitom to bylo ale ohromně fantastický, protože já jsem tam najednou nacházel ve skutečnosti tvary a nebo i celý objekty, které se velmi podobaly tomu, co jsem předtím kreslil, maloval a tak dále. Ze začátku jsem z toho byl vyděšený úplně. Ale pak jsem si zvykl a nakonec jsem objevil, že to má taky svoje krásy. Hned po válce se František Gross zařadil mezi přední reprezentanty českého umění. Hned v 45. roce jsme jeli pozvat španělský malíře, výtvarníky, kteří žili v Paříži. A tím jsme se dostali i k Picassovi do ateliéru. Bylo to velmi zajímavé, protože řada věcí, o kterých člověk důmal, jak se, co to je na těch jeho obrazech, tak najednou v tom ateliéru zjistil, že to je tenhle tráma, nebo že to je tadyhle ta věc. Čili zase ty podněty ze skutečnosti. Že? Svůj výtvarný názor, svou obrazovou stylizaci, v níž je konkrétnost i fantazie, stroj i člověk, dokáže projevit v malbě jako v grafice. Tak jak to vypadá? No, já myslím, že to dobrý. Můžeme to takhle dělat, jo? Lidně, celé, to neček v pořádku. Podstatné je vnímání skutečnosti, kterou cítí a žije. František Gross není umělcem, který by byl zahleděn jen do svých výtvarných představ. Já myslím, že to začíná tím, že jako kluk jsem vlastně zažil už první světovou válku. Potom jsem zažil druhou válku, i když jsem neutrpěl žádný velký úhony, ale žil jsem v tom a působilo to na mě. No potom samozřejmě má na to vliv i moje politické přesvědčení. Já jsem nejenom proti válce, já jsem hlavně proti fašismu, ať je jakéhokoliv ražení. A to já myslím, že zase vede člověka k tomu, aby se zamýšlel nad tím, co se ve světě děje. Já myslím, že žádný člověk nemůže se k tomu stavět úplně lhostejně. A ten, kdo se k tomu stavil lhostejně, tak bych mu nepřál, aby to jednou hořce litoval. Tak jako vždy pronikal pod povrch věcí, tak nesmlouvavě a po svém pronikl až na dřeň i hrůzám neutronové smrti. A k tvarování jako protiváha krásy civilizace. Každý obraz, který vznikne v ateliéru, tak vzniknul v uzavřeném prostředí. V takovém prostředí, který je samo pro sebe, by se dalo říct. Opouštění dobytých jistot, pátrání po nových bylo pro tvorbu Františka Grosse vždycky charakteristické. Je tomu tak neustále. Proto i tam, kde by měl umělec odpočívat v tichu přírody, na slapech, má přeplněný ateliér rozpracovanými obrazy.
věčné hledání odpovědí na nesčíslné otázky. A to je výhoda těch slab, že můžu prostě vzít obraz, jít s ním někam opřít do ostrom, že jo, a teďko si říkat, tak co, udržíš se, udržíš. Přece jenom to osvětlení a všechno je jiný, nežli v uzavřený místnosti v ateliéru. No a ten kontakt, nebo ta konfrontace s tou přírodou, já myslím, že je to dost důležitá věc pro malíře. Věčné hledání barev a tvarů a jejich konfrontace s obrazem. Ale pod těmi všemi otázkami je jediná, základní a nevyslovená. Každý by se měl naučit kreslit. Proč? Protože když něco kreslím a dívám se na to, tak to musím dobře pozorovat. A to znamená položit si i tu základní otázku. Já bych vyslovil přání, abych jednak byl alespoň do té míry zdrav, abych mohl ještě občas kreslit, to znamená jako dobře pozorovat a někdy taky si trošku zamalovat, protože já maluju hrozně rád. Aby se mi to všem podařilo, nemůže být válka, panže válce, to všechno jaksi jde pryč a je to vedlejší.